Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. V podcastové řadě My jsme NPI vítám vzácného hosta. Určitě jednu z nejzajímavějších osobností, která pracuje v Národním pedagogickém institutu České republiky. A mým hostem je Hana Splavcová. Vítám vás. Dobrý den. Vy jste vedoucí oddělení předškolního a prvostupňového vzdělávání a také jste předsedkyně výboru Asociace předškolní výchovy. Nicméně vaše aktivita je velice rozsáhlá. Co byste ještě k tomu dodala? Tak jak jste zmínila Asociaci předškolní výchovy, tak určitě se sluší doplnit, že se angažuji nebo spolupracuji také v organizaci OMEP, což je Světová organizace pro předškolní vzdělávání. A v obou těchto organizacích vlastně se sdružují učitelé v mateřských školách a věnují se vylepšování kvality předškolního vzdělávání. To je zrovna zajímavé, co vám členství v takovéhle světové organizaci konkrétně přináší. Určitě je to ten kontakt s praxí, to znamená, spotkávám tam učitele, kteří jsou v mateřských školách, kteří jsou v každodenním kontaktu s dětmi a jejich rodiči, a nestávám se tak vlastně tím člověkem, který je bokem, upozaděn a který už nemá ten aktuální přehled. Takže udržuju si tím určitě aktuální přehled o dění v mateřských školách. Jak z toho vycházejí české mateřské školy v tom srovnání, jestli se to vůbec dá takhle vyjádřit? No, určitě se to dá vyjádřit, protože když jsem říkala, že OMEP je světová organizace, tak je tam zapojeno kolem 100 zemí světa. A Česká republika všeobecně vychází celkem dobře, ač to nám někdy nepřipadá a vidíme na všem spíše ty mouchy, tak ale z celosvětového měřítka si myslím, že se předškolní vzdělávání v České republice vede celkem dobře. A jsme jednou ze zemí, evropských zemí, které vlastně od počátku předškolního vzdělávání v České republice jsou zaměřeny i tím vzdělávacím směrem. Tady není to jenom sociální služba, ale je to služba, která dětem poskytuje i právě vzdělávání. Tak nás čeká příjemné popovídání o vás a o vaší pracovní cestě, tedy nejenom o odborných záležitostech, tak jak obvykle do éteru hovoříte. Takže já se vás zeptám na to, co je pro každého člověka důležité, a to je motivace toho, co vlastně tak dlouhodobě děláte. Jak se to stalo, že se tak dlouhodobě věnujete tématu mateřských škol? No, dostala jsem se k tomu úplně oklikou, protože já pocházím z kantorské rodiny. To znamená, že já jsem si už jako dítě řekla, že já nikdy nebudu učitelka, já se nikdy nebudu věnovat tomuto oboru. A jak už to tak bývá, největší krajíc toho odříkaného. A dostala jsem se k předškolní pedagogice opravdu oklikou. Můj původní obor je dětská sestra. Pracovala jsem v jeslích, potom po mateřské a po návratu do práce jsem vlastně šla úplně mimo obor a pracovala jsem v bankovnictví a pojišťovnictví, kde jsem se z bankéře, tedy té úřednice na přepážce, kterou znají asi všichni, se s nějakou takovou osobou potkali, tak jsem se postupně vypracovala na oblastního ředitele v jedné z bank a tam jsem setrvala taky několik let. No a pak, jak už to tak někdy bývá, tak ke mně přišla ta nabídka vrátit se do zařízení pro děti předškolního věku, protože odcházela do důchodu kolegyně mé kamarádky a v podstatě mi nabídla práci, jestli bych nechtěla se vrátit k dětem a k této práci. Mm-hmm. A já jsem ani moc nepřemýšlela, tu práci jsem přijala. Byla jsem za to moc ráda, protože jsem měla velikánskou podporu i zřizovatele a svých nadřízených. A v podstatě jsme z instituce, která tak trochu zůstala viset v nějaké době před několika lety, ani nebudu říkat raději před kolika, tak se nám z toho podařilo udělat instituci, která plně vyhovovala a vyhovuje moderním trendům a která byla vstřícná k dětem, vstřícná k rodičům a všem se nám tam dobře pracovalo. A to pro mě bylo hodně důležité. A v průběhu této práce jsem si doplňovala další vzdělávání, vystudovala jsem vysokou školu a to mě přivedlo vlastně tehdy do Národního ústavu pro vzdělávání, dnes Národního pedagogického institutu, což pro mě byla další životní výzva
a jsem za to moc ráda. To zní jako velice pestré zkušenosti. Ono se to potom skládá, že? Ano, jednak se to skládá a druhá, musím říct, že mi to velmi pomáhá právě v mé práci, protože se dokážu podívat na každou problematiku z různých úhlů pohledu, což každý nedovede. Většinou míváte ty klapky zaměřené nějakým směrem a to já musím říct, že se mi dodnes daří, že snad až tak nemám, protože se dokážu podívat na dítě předškolního věku. Dost často při různých jednáních vlastně vracím tu problematiku a pojďme se podívat, co to přinese tomu dítěti. A pak vlastně, když se dojednávají nějaké podmínky, tak si dokážu představit, do jaké situace to bude stavět ty učitele, ředitele, ale zároveň třeba rodiče, protože rodič je zajímavý a důležitý partner pro mateřskou školu, tak i z pohledu rodiče, jeho vytíženosti, pracovní, mimopracovní, tak za to jsem moc ráda, že mi toto ta moje životní cesta dala. Pojďme zavzpomínat, jaké mezníky v té vaší kariéře jsou pro vás ty nejdůležitější, teď myslím v tom školství samozřejmě. Na co nejraději vzpomínáte? No tak určitě, tak jak jsem před chvílí už řekla, tak to bylo vybudování té instituce do toho stavu, že jsem ji opouštěla ve chvíli, kdy jsem si mohla říct, že je to kvalitní instituce, přístupná a vstřícná k dětem a k rodičům, kam zaměstnanci rádi chodí do práce. To pro mě byla v počátku velká výzva a v konci velké zadosti učinění, že se to povedlo. Určitě pro mě byl dalším mezníkem i studium, protože jsem studovala už tedy v době po třicítce, což nebylo úplně jednoduché. Měla jsem tehdy dvě malé děti a zvládla jsem to a v podstatě dnes třeba na mě čeká už taková maličkost dopsat disertační práci a vlastně ukončuju doktorské studium. Takže i to jsou mezníky, které jsou pro mě v mém životě důležité a které mě vždycky někam posunuly. Vy máte dlouhodobě přístup k tomu, jak se, a také vliv na to, jak se školky, mateřské školy vyvíjí. Co nejdůležitějšího se děje v tom vývoji těch mateřských škol? No, nevím, jestli mám úplně vliv, ale určitě mám touhu, snahu a využívám veškeré prostředky k tomu, abych ovlivňovala učitele a ředitele mateřských škol, zejména učitele a ředitele mateřských škol. Určitě se mateřské školy posunují v komunikaci s rodiči. Je to velké téma, těžké téma, protože vlastně ty změny ve společnosti, které se za posledních 30 let udály, tak úplně otočily přístup rodičů k mateřské škole a obráceně. Zároveň se vlastně úplně změnily možnosti, potřeby, ale i očekávání rodin. A ne vždycky na to dokázala mateřská škola reagovat v tom daném čase. Ale k tomu vlastně dlouhodobě učitele směřujeme a vedeme a myslím si, že jsme tam na dobré cestě toho, aby to bylo stále lepší a lepší, aby si ten učitel s rodičem víc a víc rozuměl, aby si byli vědomi společného zájmu, kterým by mělo být právě dítě a jeho prospěch, jeho rozvoj. Určitě se nám vylepšuje kvalita předškolního vzdělávání i směrem za obsahem, za činnostmi, které s dětmi učitelé absolvují. Ale víte, je to vždycky o lidech. To znamená, určitě jsou mateřské školy, které jsou naprosto skvělé a kam se každý rád vrací a kde by každý chtěl mít své dítě. A pak jsou školy, kterým se to daří méně. A naším úkolem je, abychom prostřednictvím těch škol, kterým se to daří, učili i ty školy, které jsou na té cestě někde na začátku nebo někde kousek za startovací čárou, a aby i oni měli tu příležitost se zlepšovat. Je něco, co vás, tak říkajíc, pálí, co byste chtěla opravdu změnit, ale je to delší cesta, než si třeba umíme představit? No, kdybych měla něco zmínit, víte, předškolní vzdělávání je dost často pojmenováváno a deklarováno jako velmi významné. Když se kohokoliv zeptáte, tak řekne předškolní vzdělávání, to je velmi důležité. Ale ve skutečnosti, ve chvíli, kdy dochází k nějakým rozhodnutím, tak v podstatě pořád zůstáváme až těmi posledními, na které se myslí. Protože vždycky důležitější je základní vzdělávání, vždycky je důležitější střední vzdělávání a to předškolní zkrátka, no ono se to tam nějak.
A to je něco, co nás velmi mrzí, protože ta energie, která je věnována nejenom ze strany naší, ale zejména ze strany učitelů, dětem předškolního věku, tak si tu pozornost zaslouží. A hlavně zase zaslouží si ty děti. Protože předškolní vzdělávání opravdu, a není to vůbec žádná nadsázka, vytváří ty základy a základní desku, na které pak všichni ostatní staví. A takže tam bych řekla, že pořád ještě je na čem pracovat, abychom byli opravdu respektováni jako ten základní kámen a ta základní deska celoživotní cesty učení. Dnešní nabídka mateřských škol je určitě různorodější než před mnoha lety a očekávání rodičů, předpokládám, stoupají, o tom jste teď hovořila. Říkám si, jsou ta vyšší očekávání těch rodičů adekvátní? Mnohdy ano a mnohdy ne. Také ta pestrost nabídky mateřských škol někdy je ku prospěchu a někdy není, protože ono nic není černobílé a vždycky na něčem je něco dobré a něco, co přináší nějaká omezení nebo rizika. A pak, když jsme si těch rizik a těch omezení vědomi, tak s tím dokážeme pracovat. Ale když to nevíme, tak se nám s tím pracuje velmi těžko. To znamená, když se budu koukat po nějaké třeba alternativě, pro mě je vždycky důležitější, než jestli to je ta nebo ona alternativa, nebo je to běžná mateřská škola. Tak pro mne, jako pro rodiče, by vždycky bylo rozhodující, jací lidé jsou v té mateřské škole. A to je to, co by mě zajímalo, co bych chtěla vidět, koho bych chtěla vidět. Chtěla bych vidět, jaké to prostředí tam je. A nemyslím tím, jestli tam mají takové nebo onaké hračky, nebo jestli ta místnost je vymalovaná do žluta nebo na bledě modro. Ale jak se tam cítím, jak je z té školy, z té budovy, jaká je tam cítit pohoda, protože tam bude to moje dítě trávit hodně času a mělo by se tam cítit to moje dítě dobře. Takže určitě je to o lidech a lidé by nás měli vždycky zajímat nejvíc. Očekávání rodičů dost často směřují k věcem, které můžeme v mateřské škole zajistit, a to je právě to, aby děti prožily bezstarostné dětství, aby se v mateřské škole něčemu novému naučili, aby pro ně měla mateřská škola přínos i co se týká navazování vrstevnických vztahů, co se týká celkového rozvoje dítěte ve všech možných oblastech, aby se dítě setkalo s autoritou, ale nemyslím tím s tou tvrdou rukou zákona, ale s autoritou lidskou. To znamená, máme nějaká pravidla, ta pravidla dodržujeme, víme, proč je máme, proč jsme si je nastavili. A to je něco, co mnozí rodiče třeba neví, ani to potom doma neuplatňují a vlastně dětem to dělá velmi dobře a blaho, zejména třeba dětem raného věku. A sice děti potřebují pravidla, řád, stálost, pevné body. A rodiče mnohdy ty pevné body dětem nedávají, ne proto, že by chtěli dětem škodit, oni milují své děti a chtějí pro ně to nejlepší, ale právě tím, že vyrostli v nějakých třeba přespřílišných pravidlech nebo v pravidlech, která jim nedávala smysl, tak si říkají, ne, pravidla pro děti nechceme, teď v tuto chvíli jsou malé, až jednou někdy, ale tak to nejde, tak vlastně ta dětská duše nefunguje. A jestliže dítě nemá pravidla od malička, tak je pak už po celý zbytek života bude velmi těžce přijímat, ať už budou nebo nebudou smysluplná. Když to dítě, které v těch pravidlech vyrůstá, tak se v nich cítí dobře a bezpečně, protože tomu dítěti dávají pocit jistoty. Dítě ví, že se na něco může spolehnout, že toto bude. Jestliže toto se stane, tak bude následovat toto. Jestliže půjdeme ven, tak pak se vrátíme do budovy. Máme nějaký časový režim, který je pro nás důležitý. A dítě se v tom opravdu cítí dobře a dost často vlastně jsme my tím prostředníkem, který to může i rodičům sdělit, dát a trošku je nasměrovat tím správným směrem k jejich dítěti. Vy máte pod sebou v NPI metodický tým. Zajímá mě, na co kladete největší důraz v poslední době? Co je pro vás aktuální teď? No, vzhledem k tomu, že Národní pedagogický institut je organizací, která je zřizovaná ministerstvem školství, tak určitě pro nás velký význam mají strategická rozhodnutí ministerstva školství, kterými se řídíme a připravujeme vlastně školy na to, co je čeká v dalším období. A musím říct, že v posledních letech je to práce velmi příjemná,
protože ty strategie jsou opravdu smysluplné a dávají nám význam a smysl pro tu práci v mateřských školách. V rámci strategie 2030+ je samostatná implementační karta podpora předškolního vzdělávání, v rámci které vzniká třeba v tuto chvíli metodika k pedagogické diagnostice, což je jedno ze stěžejních témat předškolního vzdělávání, protože jestliže chceme, aby děti dosahovaly nějakého pokroku a dosahovaly svého maxima a šly tou svojí cestou, každé dítě individualizovaně podle svých možností a svých potřeb, aktuálních potřeb, tak musíme to dítě znát, musíme ho poznat. Jestliže ho nepoznáme, tak můžeme pak těžko mu nastavovat ty vzdělávací cíle a připravovat mu ty činnosti tak, aby mu sedly, aby byly pro něj. A proto pedagogická diagnostika je jedním z těch zásadních témat a já jsem moc ráda, že se mu věnujeme. V loňském roce jsme připravili jednu metodickou příručku v rámci projektu SIPO, metodického kabinetu předškolního a prvostupňového vzdělávání. A letos na tuto metodickou příručku navazujeme k kmenové činnosti Národního pedagogického institutu a ta práce nás velmi těší, protože jsme tam zase v kontaktu s mateřskými školami. I teď v tuto chvíli je před náma natáčení videí v asi v 16 až 20 mateřských a základních školách a budeme se vlastně v těch školách bavit s učiteli o tom, co pro ně znamená předškolní vzdělávání, co pro ně znamená pedagogická diagnostika. A uvidíme to i na té práci s dětmi, což je opravdu, myslím si, velmi, velmi podnětné pak pro další učitele, kteří na ta videa se budou koukat. A tak to je jedno z těch témat. Dalším významným tématem jsou určitě gramotnosti. Rozvoj základních gramotností, kterými tedy bylo čtenářská, matematická a digitální, tak těmto gramotnostem se věnoval pětiletý projekt Podpora práce učitelů a tam mělo předškolní vzdělávání také své zastoupení a vzniklo tam mnoho, můžu říct, skvělých materiálů na podporu rozvoje těchto gramotností u dětí předškolního věku a jsme na ty výstupy náležitě pyšní. No a pak další téma, které nás velmi zajímá, tak je plynulý přechod z předškolního do základního vzdělávání. To je sice téma, které v tuto chvíli nemáme stanovený jako nějaký cíl, jako nějaký úkol, ale je to téma, kterému se společně s kolegyní, která má na starosti prvostupňové vzdělávání, vlastně věnujeme a skládáme si ty střípky jednotlivých činností dohromady, tak abychom právě jak učitele v mateřských školách, tak učitele elementaristy, dejme tomu, to jsou učitele v prvních a druhých ročnících základních škol, ale i rodiče připravili na to, že není nutné tlačit na výkon, že děti mají právo na plnohodnotné dětství a že jestliže nechají dítě prožít ten plnohodnotný dětský věk, tak se to mnohonásobně zúročí a tudíž vlastně všechny tři tyto kategorie, tedy učitelé na tom, i na tom stupni a i rodiče, přesvědčit o tom, aby byli více v klidu, aby dětem nechali ten čas pro to, aby v klidu dozráli. A to je taková naše výzva, která na nás čeká, na kterou se moc těšíme. A jak říkám, v tuto chvíli si sbíráme ty jednotlivé střípky, které potom vytvoří ten obrázek a věřím, že se posuneme. Vy jste zmínila i digitální gramotnost. Co to znamená pro učitelky v mateřských školách? Co je čeká v tomto oboru? Děkuju za tuto otázku, protože to je něco právě v tom pětiletém projektu, kde jsme se věnovali gramotnostem, tak to bylo téma, které bylo pro většinu těch zapojených učitelů buď tabu, anebo naprostá neznámá. Prostě vůbec nevěděli, co od toho očekávat, co to pro ně znamená. A musím říct, že v průběhu těch 5 let se nám podařilo učitele hodně uklidnit, protože digitální gramotnost nebo digitální kompetence v předškolním vzdělávání rozhodně neznamená do všech mateřských škol nakoupit všelijaké digitální pomůcky a s nimi pracovat.
což samozřejmě se nevylučuje, ale není to nezbytná nutnost. A mateřské školy dělají mnoho pro rozvoj digitální gramotnosti dětí předškolního věku, zejména v oblasti informatického myšlení. A to je vlastně propojka mezi digitální a matematickou gramotností, potažmo i čtenářskou, protože informatické myšlení je o správném porozumění zadaným úkolům, o tom, že dítě musí rozumět tomu zadání. V pozdějším věku je to potom správně si přečíst. Dítě předškolního věku nečte psaný text, takže potřebuje slyšet to zadání dobře, případně ho mít dobře znázorněný, vizualizovaný ten úkol. A takže pro dítě předškolního věku je to hodně o hledání řešení, hledání různých cest, vědět, že neexistuje, nebo někdy ano, ale ne vždycky existuje jedna správná cesta. Jenom potom to dítě musí umět tu svou cestu dobře vysvětlit. Když si představíte sadu obrázků, tak představte si jablko. A jablko máte celé, pak ho máte nakousnuté a pak ho máte snědené, tedy zbyde ten ohryzek. A když dáte před dítě tyto tři obrázky a řeknete mu, aby je dalo do správného pořadí, jak ty obrázky patří za sebou, tedy co bylo dříve a co bylo potom, tak to dítě má vlastně jenom jednu možnost udělat to správně, protože nikdy není ten ohryzek, ze kterého by vyrostlo celé nové jablko. Takže to je jeden z těch úkolů, kde ta cesta je opravdu v podstatě jenom jedna. No a pak máte ale příklady, kde už to není tak jednoznačné, protože když si představíte obrázky slepice, kuřete a vejce, tak to jsou vlastně obrázky, které můžete sestavit za sebou jakkoliv. A záleží na tom, jaký slovní doprovod těm obrázkům dáte, proč jste zvolili zrovna toto pořadí. Takže já můžu nejdříve dát vejce, z vejce kuře a až kuře vyroste, bude z něho slepice. Ale taky můžu dát dopředu slepici, slepice snese vajíčko a z vajíčka je kuřátko. Jo? A záleží na tom, jak dítě dokáže tu svoji volbu, tu svoji cestu odůvodnit. Takže nemůžeme ani, když to dítě udělá jakýmkoliv způsobem, tak nemůžeme říct, to je špatně. Jenom proto, že to třeba byla naše původní představa. Ale i když my jsme tu původní představu měli jinou, tak bychom měli umět přijmout to řešení toho dítěte, jestliže dítě dokáže to své řešení zdůvodnit. A to jsou ty příklady toho, jak vlastně v krátkosti nastínit, co může být digitální gramotnost nebo informatické myšlení v předškolním vzdělávání. Je těch činností mnoho, jsou to různé práce se stavebnicí, s mozaikami, s grafy, s obrázky. Takže to jsou věci, které podporují v předškolním vzdělávání. To všechno, o čem hovoříte, je jistě spousta práce. Mě by zajímalo, jak kloubíte dohromady pracovní život s volným časem. Co na to rodina? Klasická otázka. Taková moc pěkná otázka, rodina. No, já už naštěstí v tuto chvíli mám dva dospělé syny, kteří už žijí svůj vlastní život. Doufám, že se mi povedlo je vyvést do života s výbavou, kterou potřebují a že jsem jim věnovala v tom patřičném čase, v tom patřičném věku ten čas a energii, kterou si zasluhovali. A myslím si, že ano, protože už mi to začínají postupně vracet. A budete se divit, ale já i přes to pracovní vytížení stíhám docela dost věcí. Jednak, ač na to možná nevypadám, tak docela ráda sportuju. Ráda plavu, jezdím na kole, využívám toho, že bydlím v Českém Krasu, takže i ráda chodím a mimo to mě velmi zajímá kultura, zejména divadlo a taky jsem hokejový fanda. Aha. A vy jste říkala, že máte kouzelné hodinky. Ne, to se mě doma ptají, kde já ty kouzelné hodinky schovávám, že právě jak to všechno stíhám. No, ale v podstatě, když se podíváte do mého pracovního kalendáře, tak je opravdu velmi a velmi barevně vyznačen. A v podstatě jsem si navykla i ten osobní život nebo to vyžití volného času velmi poctivě plánovat dlouhodobě dopředu. Takže jsem takový plánovací typ a co se týče práce, tak jsem velký vizionář. Takže věřím v lepší zítřky. Tak když říkáte, že jste vizionář, tak jak vidíte tu budoucnost? Vidím kvalitní předškolní vzdělávání, vidím spokojené rozvíjející se děti, spokojené rodiče, ale nejenom spokojené tím, že je o děti postaráno
a vlastně nemusím se starat o to, co se s dětmi děje. Ale jsem spokojená, protože vím, že o ty děti je postaráno dobře. A moje vize je, že učitel v mateřské škole si je vědom své hodnoty a dokáže jí dávat náležitě najevo. Takže slovy pohádky, když už jsme v předškolním vzdělávání, nad někoho se nepovyšuj, ale před nikým se neponižuj. Tak to je moje vize do budoucnosti. Tak já vám mnohokrát děkuji za návštěvu. Přeju vám hodně úspěchů v práci i na kole nebo při jakékoliv jiné relaxační činnosti a mějte se krásně. Naschledanou. Taky děkuji, naschledanou.